ještě ke všemu jsem asociál. Tak to seš, no to je na tebe vidět. Neustále. Jo, a líbí se mi to, libuju se v tom. Po svým asociálním chování. Tak v té chatě to máš pěkný bordel teda, nebo jo, tak vůbec. To působí hodně asociálně. No, ne. To je jasný. Tady je ten vrchol. ty jsi asociál, Jiří. Ano, ano. Jen se pak podívat. No, řekni to ty, Jiří, jaký jsi sám asociál prostě, vlastními slovy. Já už to říkat vlastně ani nemusím. Podívej se na to, to jsem ale asociál. To jsem ale asociál. Ty vole, no, ukaž mi to, co tady máš, ty vole. To je... pořádně to řekni, ty vole. Jsem asociál. Já jsem. No, to seš ty. Já jsem asociál. Asociál. Tak. A já nám třeba koukni už jenom tady, jak je pošmaraná ta televize, to je hodně asociální. No, ta může být pošmaraná. Mám barevnou televizi. To je taky asociální trochu. Na druhou stranu... Je to smutný totiž. Je to smutný. Vidíš to právě. Kdybych se na ten smutek podíval takhle třeba k tomu monitoru. To je... Ve mně tohle z toho... Působí zmatek a smutek. A tak. Jiří, jak dlouho už tady takhle třeba ten monitor je na té zemi takhle s tím zařízením? Hele, to je totiž umělecký dílo. Chceš něco vidět? Co je to? Asociální umění. Ne. Drží to. Ale tak prosím tě, tak tomu říkáš umění tomuhle? Taková sračka, tak... Jej. To asi bude padat, co? A budu se v tomhle také zahrát v tomhle? Přibaž to tam za ty kabely, ty vole. Stačí, když to tam opřeš jenom dole. To je parád. Tak tady. Já se můžu na nějaký lux. To jsi šel asociál, Jiří, že? Jo. Ty vole, to je paráda, jestli to vydržel. Je prostě finální umělecký dílo je tohle. Jiří versus jeho majetek domácnosti. Jiří je veškerý majetek. Padá to. No tak necháme to spadnout. Ale jo, tak pustíš to. Ne, to není ono. No, nevím, ty vole. To dokončíme. A o tom to je. Jo.
on to vlastně. Ale přistál až úplně dole. To je dobrý, ne? Ještě řekni, co jsem asociál. Asociál. To je všechno? Ano. Teď jsem se zcela uspokojil. To nám ještě zbývá nakonec našeho filmu, který se jmenuje Asociál. To jo, no, nakonec to stejně budu muset uklidit, že jo? No, i takový jsou asociálové. Čas od času si po sobě to uklidějí. Tak možná to ještě budeš používat, třeba ten lux bude k použití, ne? Shit. A už je to ve stavu, jakém to bylo předtím. Přesně tak. Tady ten kus elektroniky, bez toho by to tady taky být nemohlo. Ten tady no, velice chyběl. To tady prostě musí být. Ten kolory prostě. To tady má svý místo, zkrátka, no. Všechno tady má svý místo. Ale... No občas mě ten bordel sehratý. Stihuje vše. Taky tam strčel, tu. To je hodně asociální, tohle, když se to být mají. No. Jsi jo. To je, prosím, toto. Toto je moje. A z toho běžně piješ, jako. No, to používáš ne. To nádobí někdy? Asi? My jsme to totiž tady dřív měli zavedený tak, že když nás tady ještě bydlelo víc, takže jsme dali nádobí na déšť a on ten déšť na tom nějak zapracoval. Že ne, že tenhle ten kastrol se tady vždycky takhle nějak volně pohybuje po té zahradě. A tohle umeju. A co z toho chceš ještě použít? Ty hrnky? Asi jo, že jo? No, asi všechno. Ale já si myslím, že tady jsou tady hezký věci. Hele. Předveď. Tyhle ty kytičky mám vůbec úplně nejradši. A jsou tady jako ostrůvek v moři. Jsou, no. Jako pěst na oko, myslím. S tím vínem to nedopadlo nejlíp asi. No, on zase tak moc pěkný není. No, když jsme u toho, tak že bys mohl vrátit ten dluh, že jo, kde mi ho vrátíš? Do prdele. Tak, jo, tak to byla velmi dobrá otázka. Protože já jsem včera... Jenže to ti znova budu opakovat, co jsem udělal. Prostě to no jo, a tak tady jde o to... Zkrátka tak... jsem proklastal 400. Tom, či tobě si to představuju, takže... Že ti ty prachy dám prostě u vejplatě. Jasně, no tak... Jestli by to bylo možné. Hele, to je opravdu vyloženě asociální. Yeah. Já nejsem kvůli tomu tak na straně, protože vím, jaký jsi asociál prostě, no, že už s tím tak počítám, že... Ale možná by se s tím mohlo něco udělat časem třeba.
Ono, když ty vole seš ten asociál, tak zkrátka vlastně nic nemusíš. A je to takový, ale ono na jednu stranu. Právě někde si říkám, že třeba asi musím.